Nacházíme se na městském fotbalovém stadionu na Srbské v Brně a je tady dneska dětský den se zbrojovkou a fotbalové utkání hvězd. Jsem strašně rád, že se nám to povedlo takhle zrealizovat, že sem přijeli všichni tihleti hráči a když jsem sem ráno dojel a viděl jsem i ten turnaj přípravek, pak ten dětský den, tak jsem si říkal, teď to je krásný. 100% bych chtěl poděkovat všem, kteří se na tomhletom podíleli a na všech lidech, na všech partnerech a hlavně na moji manželku a celý náš tým Kroužku, který neskutečně tenhle ten den oddřel vlastně. Prostě na zbrojovce to žilo, tohleto, co se zrealizovalo dneska společně s těma hráčema, tady na tom hřišti, kde jsem zažíval krásný chvíle, tak bylo krásně a moc za to děkuju všem. Akci hodnotím velmi pozitivně, myslím, že se povedla po všech stránkách, všechny ty příběhy, které k tomu byly spojeny. Jsem rád, že dorazili i Brňáci, je vidět, že v Brně tyhle akce má smysl dělat. Velký jména se sem sešli, mladým dětem bych vzkázal a makejte, abyste možná byli takhle slavní, jak jsou někteří hráči v tom týmu Luboše Kalouda. Vzkázal bych jim jedno jediný. Pracujte na sobě, je to všechno před váma. Já jsem byl taky kluk z vesnice a měl jsem nějaký sen, našel jsem si za ním a moc fandím všem dětem a všem rodičům, které děti podporují v tom sportování a budu rád, když tady zase ve zbrojovce budou běhat další lidi, kteří budou dělat radost nám fanouškům a budou zbrojovku posouvat do poháru. To byla prosba mého manžela, Luboše Kaloudy, jestli bych mu s tím pomohla, což samozřejmě v rámci rodinného štěstí bylo potřeba. Takže jsem moc ráda, že jsme u toho byli, protože je to úžasná akce, myslím si, že se povedla a že na ní budeme všichni rádi vzpomínat. Kroužky Brno jsou v podstatě organizace, která zajišťuje zájmovou činnost pro děti mateřských a základních škol a kroužky se na této akci podílely hlavně v rámci organizace celého dětského dne. Pořádáme kroužky přímo ve školách a ve školkách, takže rodičům odpadne plánování jejich času na základě volnočasové aktivity svých dětí. Dnešní dětský den jsem si opravdu užila, myslím si, že si ho užili i děti na zbrojovce a vůbec rodiče a všichni, kteří se tady téhle super akce zúčastnili. Byl krásný den, sluníčko nám přálo, takže všechno bezva. Ještě bych ráda poděkovala všem, kteří se s námi podíleli na organizaci tohoto dnešního krásného dne. Já jsem spokojený a fajn. Já si myslím, že všechno byl výborný až teď, tak doufám, že vy jste užili. A ty fanoušky si přišli tady, ty lidi si přišli, já děkuji vám a doufám, že bude pokračovat takhle akce.